ten Kuba, že ano, ten, co tam byl jako zatažen nebo jak přidržen. Jakub Fulnek. Ano, tak měl chuť hrát a jako kopal. Nebyl jako, že to byl jako by ten dotek, jo, a už je. Padal. Ne, padal, ale ještě furt chtěl, takže jako jasný faul, podle mě. Ukaž to ještě jednou, to se mi líbí. Takhle, že padal ale... a takhle jako máchnul nohou. Jo. Takže tam byla chuť hrát. Chuť hrát a rozhodil ho. A tam to první, jestli jste si všimli, tak ten Mosquera začal tím, že si ho přidržel. A pak teprve došlo k tomu kontaktu. Takže za mě, jestli, tak stejný situace. Stejný situace. Absolutně. Možná bez červený karty to druhý. Rozhodně. Protože to je, jako nebylo asi zmaření gólový šance, ne. Protože on šel ze souboje. Rozhodně ne, červená. Začal to tady jenom pozoruje. No, přemýšlí, co by se takové situace ještě nikdy neocitl. No nás... Ty jsi ještě neměl červenou? Nás zpět, naštěstí zpětně po tom představení, to už je takový to vždycky pak v té šatně, hele, ty jsi mě tam a já jsem ti a tam to bylo, video, tohle bylo nespravedlivý a tak, ale takzvaně, jako, jakmile je to odehraný už jednou, tak už se s tím jako hold nic neudělá a už to jako proběhlo, jak se to stalo. Tak jako někdy je to opravdu nespravedlivý, ale to tady... To je doba předvarová, já třeba, to je dobrý. K tomu dojdete ještě. Já si myslím, že to je opravdu jenom, ale tou čím dál tím se zlepšující technologií, že jo. Konec konců jsem slyšel, že celá tady ta štvanice na těch, kolik máme v televizi K, 4, 8, 32, a takže je generovaná vlastně tím perfekcionalismem německým a zájmem o fotbal, o ty... záběry, jak odletujou prostě kapky z míče a zrnka prostě hlíny, strávy a takhle. A tím pádem potom už já taky, ač nejsem profík, tak když to vidím po třetí, tak mi to vlastně dojde a vidím to zpomaleně a vidím to po třetí, no jasně, ono to vypadá jako, že mu skoro nic neudělal, ale když to, co tady nádherně, pan režisér... To je Natálii, to je Natálii. Upozorňuji, 50 let, a dal si no. Podívejte, kam dá tu nohu, jo? Nad hlavu vysoko. To je fňáně. Zdravotník. To nebylo v té reklamě jednou, ne? Pan Holeček, ne? Takhle. No, takže že tam už pak člověku jako dojde, že je vidět, že jenom stačí tečka do ramene a ten člověk je pak se složí na zem. Ale v té rychlosti, no, jak to jako hodnotit? Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.